Nazdar, ahoj. Zdravím všechny příznivce pěkného bubnování. V dnešním díle se podíváme na písničku O gramofon. Je to krásná, taneční, řekl bych až diskotéková píseň. A navíc vám zahraje Mr. Kulíny. Ano, a Mr. Kulíny již rozjel svůj groove a snaží se roztančit dívky v sále. Takže pojďme se podívat, zda se mu to daří. Ovšem, to se dalo čekat. Mr. Kulíny roztančil nejkrásnější dívky v sále. A pozor, nyní nám režie nabízí pohled z balkónu. Nádherný pohled do kuchyně Mr. Kulínyho. Ale pojďme se raději podívat na tančící děvy. No to je nádhera. Mr. Kulíny roztančil opravdu spousty krásných žen. Většina z nich skončí pravděpodobně v peléku Mr. Kulíny. Ale dost! Pojďme se podívat na tuto píseň detailně. Takže v tomto songu používá Mr. Kulíny dva zvukové efekty. První z nich zazní během písně pouze jednou, a to hned na začátku, a je to uvítací zvuk Ihoj! Jenž má Mr. Kulíny na rávku padu. Ihoj! Tak, druhý zvukový efekt se jmenuje Clap Hands, takzvaný tleskanec, a Mr. ho hraje v refrénech, jak to vám předvede později. Tlesk má Mr. na bláně padu. Prosím o předvedení. Perfektní, děkuji. Nyní si ukážeme groove. Je ve čtyřčtvrtovém taktu a je vcelku jednoduchý. Na velký buben, neboli čutlo, hrajeme na každou dobu, tedy jak se říká, všechny čtyři, na malý buben, druhou čtvrtou a na hajku osminy. Mistře! Bezvadný. Celá píseň začíná basovou figurou a bicí se přidávají ve čtvrtém taktu právě tím vítacím efektem Ihoj, o kterém jsem mluvil na začátku. Pojďme si to ukázat i s groovem, který se hraje na začátku v kytarovém riffu a stejně tak i ve slokách. Mistře, byl byste tak laskav? Po první sloce, jak to tak chodí, přichází refrén. V něm se hraje podobný rytmus jako ve slokách a na začátku. Kopák s malým hrncem zůstává stejný, změní se akorát hajtka a přichází tlesk. Hajtku pootvíráme na každou druhou osminu v taktu. Lepší bude, když nám to Mr. Kulíny ukáže. Tak to byl groove, jenž se hraje ve všech refrénech. Po druhém refrénu přichází změna. Taková decentnější pasáž, v níž hraje Kulíny toto. No a co přijde teď? Jasně, kytarové solo. Mňau! A to má dvě části. Mr. Kulíny v něm hraje stejný groove jako v refrénu, akorát v první části, která je taková decentnější, nechá ji uzavřenou a v druhé ji pootevře. Aha. Tak druhou část sola nám Mr. Kulíny asi neukáže. Můžem se ho zeptat proč, ale je to zbytečný. Nemá ústa,
takže by nám stejně nic neřekl. Pojďme tedy dál. Posol je sloka, pak závěrečný refrén, zakončený breakem, který přesně zapadá do zpěvu. No přesně, jak kdy. Ukažme si ho. Tak, dost rozborů. Přichází chvíle, na kterou jsem se moc těšil. Ano, uvedu dnešního hosta, který vám zahraje mistrem Kulínem písničku o gramofon. Přátelé, přichází... Dámy a pánové, dobrý den. V dnešní bumbárně zazní píseň gramofon, kterou zahrají mistr Kulíny a já, mistr Zeman. Nyní mi dovolte vzít do ruky nástroj. Beru nástroj, zesílím zvuk, zeptám se mistra Kulína, jestli je připraven, a můžeme začít. Thank you.
Kulín! Mistr Kulín! Mistr Kulín! Nechrápej, jak ho furt slyšíš. Co děláš s tou elektrikou, prosím tě?